speciálním a zvláštním koncertě, který zásluhou našeho sbormistra tady proběhne. A předám mu slovo, už vám všechno řekl sám. Tak já vás tady taky všechny vítám. Dobrý večer, dámy a pánové. Já na začátek hned děkuji Hance, že mi umožnila sem dostat mé cizokrajné přátelé. Teďka, abych vám něco pověděl o nich a jak se sem vlastně dostali. Jak asi víte, já tady vedu váš modřický pěvecký sbor a tady u Sandry Oňo, která stála u pokladny, jsem se začal před nějakými 4 lety učit španělsky. Já jsem učil španělsky, teďka za ní přijel kamarád, který se jmenuje Raul a který je dneska taky tady s námi. Tak jsem se poznal s Raulem na nějakém jeho vystoupení v Česku, kde hrál na různé tradiční andské nástroje a na kytaru zpíval, úžasný muzikant. Začal jsem s ním mluvit španělsky, zahrál jsem si na ty jeho nástroje. Teďka mu se zřejmě líbilo, že jsem Čech, muzikant a ještě mluvím španělsky. Takže mě pozval, to se jen tak nevídá, k sobě domů do Belgie. Takže jsem u něho strávil týden doma v rodině v Antwerpách. Tam se s ním poznal, zjistil, že má kapelu, zjistil celý ten příběh. No a pak se mi ozvali, že by rádi přijeli do České republiky, tady muzikanti týmkují. Oni každý rok pořádají evropské turné, kde všichni z nich se sejdou a hrají po různých státech Evropy. Všichni z nich pochází původně z Ekvádoru, ale přistěhovali se do Belgie, Norska, Švédska, Německa a ještě dalších státech, různě tady žijí a každé léto takhle sejdou a zahrají si po celé Evropě. No a teď už mají i známost v Česku přeze mě, takže já jsem si dovolil tady přes paní místostarostku domluvit koncert pro vás. Bylo to hodně narychlo, myslím, že si to užijete, je to opravdu unikátní vystoupení. Takže abych už dlouho nekecal, dám prostor hudbě a los amigos, vamos!